Ležela jsem na pavlači, přišlo na mě strašidlo, stáhlo boty i kalhoty a na mě se tlačilo. Řekla jsem mu, dej si odchod, chci si cítit lepidlem, nebo s tebou majíznu odchod, nechoď na mě se šídlem. Strašidlo se vemlouvalo, po těch si odložilo, přisedlo si ke mně na schod, o něco se snažilo. A já, holka důvěřivá, neměla jsem na ně dát, že mi flokem zaspe dírku, že prý ho má akorát. Já ubohá, nerozumná, zvlíkla jsem si košilku, strašidlo se rozhejbalo a bylo to za chvilku. Pak mě ještě přemlouvalo, že svou chybu napraví, odzadu mě přejel z vrací, heknul a řekl na zdraví. Tu mě píchá, tu mě tlačí, tu mě zase přibývá, pošlete mi pro doktora, ať mi nějaký líky dá. Že prej doktor není doma, ani jeho mládenec, tak pošlete pro kořenářku, ať uvaří jalovec. Bába na to šumí bokem, jakože mi rozumí, lík z jalovce do mě leje, pomoc však už neumí. Pak se kouká omráčená, holka, co to tady máš? Švícko se ti narodilo, už ho zpátky nezandáš.